Dobrý večer. Děkuji, že se díváte a doufám, že se dnes večer tu hodinku se mnou nebudete nudit. Vítám vás v pořadu Napravo s Kateřinou Dostálovou. Sledovala jsem pro vás bedlivě aktuální politické situace události za ten minulý týden a když jsem včera v noci psala upoutávku, tak jsem se samozřejmě odpíchla od toho, čeho jsme byli minulý týden v pátek svědky bombastické konference hospodářské komory, kterou Petr Fiala nazval restartem, jakousi křižovatkou. A já jsem tam dala do upoutávky, že to vypadá na velký kruhový objezd. Určitě bych se chtěla dotknout také toho, co prožíváme to už s tou rok a půl trvající válkou na Ukrajině a tohle téma jsem si nazvala devastace naší společnosti a země válkou, do které jsme byli vtaženi, válkou, která není naše. A samozřejmě, že nemůžu opomenout pana prezidenta, protože už uběhl nějaký čas od jeho inaugurace a ta aureola začíná pomalu padat dolů a ten jeho poslední podpis, nepodpis je toho první vlaštovkou či ukázkou. Ale zpátky, pojďme k tomu prvnímu tématu a na začátek. A když jsem mluvila o té páteční konferenci o restartu České republiky v podání Petra Fialy, tak já nemůžu opomenout to, co jsme viděli 11. května, 11.5., 11.55, za 5 minut 12 byla ve Strakově akademii odstartována velká tisková konference, která se jmenovala, pojďme se podívat na obrázek, Česko ve formě. Byl nám představen vládou a jejími poradci. Na pódiu seděla nejenom část vlády, ale také poradci, jakýsi fíkový list této vlády. Byl nám představen konsolidační balíček, respektive to, jakým způsobem se mají konsolidovat naše finance a z původních 210 miliard, které tam tehdy byly oznámeny, pak postupně pěnou dní bylo najednou 230, teďka jsme někde na 250 a co vidíme? Chystají se obrovské miliardové, 100 miliardové investice do zbrojení, že by ubylo byrokracie, aparátu, no tak to v žádném případě, protože tři ministerstva nám jaksi pořád zůstala, ale pozor, ne, že by třeba jedno z těch ministerstv, alespoň to pro Evropu bylo zrušeno, po našem evropském předsednictví, tak nám tak naopak přibyl další náměstek s hodou okolností. Je to můj kolega bývalý Tomáš Dub, náměstek pro Ministerstvo pro Evropu Martina Dvořáka, který nám doputoval z diplomatických služeb přes Japonsko, Austrálii až teď zpátky do Strakovy akademie. Budou nám tvrdit, že ne, to není nové místo, protože to je pouze výměna pozic za Tomáše Pojara, který se stal vládním zmocněncem pro bezpečnost. Já bych řekla, že spíš vládním zmocněncem pro naše ohrožení, pro to, že jsme se stali týlem ve války, která s námi nemá prakticky vůbec nic společného. Ale zpátky k těm financům. Důchodová reforma, no co je důchodová reforma, kterou nám představili, ta je jenom o odsunutí věku odchodu do důchodu a o snížení peněz pro důchodce. Další věc, která dnes, nebo respektive, ano, myslím si, že to bylo dnes, nejvyšší kontrolní úřad nám vyjevil, že máme největší propad reálných mezd v celé Evropské unii a jsme nejrychleji, a teďka podotýkám a upozorní, nejrychleji se zadlužující země v rámci Evropské unie. A to s tím dluhem souvisí tweet Miroslava Kalouska, který teďka rád s velkou odezvou střílí do svého dítěte, do vlády, kvůli které opustil i poslaneckou sněmovnu, aby se mohl plně věnovat tvorbě toho slepence a asi Michal Klich, ale střílí do té vlády a předevčírem napsal, a to jsem dala i do upoutávky na dnešní stream, kdy říká, že příští rok 95 miliard jsou jen úroky státního dluhu. A je to šestkrát víc, než dáme za rok na kulturu. Pozor, šestkrát víc, než nás celý rok stojí Ministerstvo kultury. A je to prakticky těch 95 miliard, jenom těch úroků,
To je prakticky rozpočet celého ministerstva vnitra. My si vezmeme všechny policajty, všechny hasiče, i ta pomoc, kterou posíláme třeba na hašení požáru do Řecka, prakticky všechno. No, jsou tam samozřejmě zahrnuty i 500 000 těch vozů, které Rakušan teďka nakoupil a bude se tím ještě zabývat ÚOHS. Jenom úroky ze státního dluhu. Říká se tomu dluhová past. No. A co se děje? Teď jsme na 250 a hospodářská komora, vypadá to, nebo alespoň tak nám to tvrdí její představitelé, udělala bombastickou konferenci. Tentokrát to nebylo ve Strakovce, pořádala hospodářská komora, pořádal svaz průmyslu, obchodu a dopravy a další svazy i podnikatelů, živnostníků, agrárníků. Pozor, ano, tady vidíme, jak to vypadalo. Zase obrovská PR akce po tom, co se dozvídáme ty informace o té první tiskové konference. A na této akci samozřejmě byly pozvány i odbory. A pozor, byl tam pozván i předseda, respektive šéf odborného týmu poradců pana prezidenta Pavla. Já jsem si opravdu celý ten projev Petra Fialy, tu křižovatku, ten restart a tu vizi, tu jeho vizi na těch rozvalinách jako našich veřejných financí, tak jsem si poslechla a já jsem vám vybrala kousíček, abyste si to poslechli a zopakovali se mnou, ať v tom nejsem sama. Já vám to potom okomentuji. Nedostatek sebevědomí dlouhodobě rámuje naši veřejnou debatu a je potřeba to pojmenovat. A přitom k tomu není vůbec žádný důvod. Léta se snažím připomínat, že nejsme nějaká malá nevýznamná zemička, ale 9. největší země Evropské unie. A když to řeknu, tak jsou mnozí překvapeni. Naší velkou výhodou je, že se tady žije velmi dobře a bezpečně. A to nejenom těm nejbohatším, ale i normálním lidem ze střední třídy. A to je situace, kterou ve většině zemí světa nenajdete. Pojďme si otevřeně přiznat, že problém České republiky je hlavně absence široké a dlouhodobé společenské shody na hlavních prioritách směřování naší republiky. A dosažení takové shody by mělo být odpovědností všech hlavních sil v naší zemi, ať už jde o politiky, média, intelektuály, občanské aktivisty nebo kapitány průmyslu. Nedostatek sebevědomí. Slyšeli jste to? Já mám pocit, že Petr Fiala spáchal, že se sebevraždu v přímém přenosu nebo se střelil do vlastní nohy, protože tato vláda nám rok a půl předvádí nedostatek sebevědomí. Nejenom to, jak plníme všechny úkoly, které nám jdou na to, jak zbrojíme, jak se podíváme na válce, která není naše, ale k tomu si ještě dostanu později, ale co jsme dělali v rámci našeho evropského předsednictví, za co jsme se tak chválili, za co si tleskali. Všechno, co slíbili, to, že zastaví emisní povolenky, stalo se opakem. Přece uvrhli je i na domácnosti, na nás všechny jednotlivě. To, že řekli, že se postaví zákazu spalovacích motorů, no to tak podepsali, jaké sebevědomí. Prostě za poklepání na rameno z Bruselu, prostě jsme sklapli paty. Já si vzpomínám, já nevím, možná si to vzpomínáte taky, ale pan ministr průmyslu a obchodu, když se řešila ta krize a stropování a tak dále, tak jezdil týden co týden se radit s energetickými ministry a oznamoval nám, že už se dohodneme, už chladím šampaňské v lednici. Jako a co z toho máme? Ano, z toho, co udělali pozdě, máme z toho obrovskou inflaci. Ty následky, to si poneseme ještě velice dlouho. O sebevědomí se tady vůbec nedá hovořit. Petr Fiala o tom mluví také o tom, jak nás postaví na ten piedestál, že nejsme malá země, že patříme mezi a budeme patřit spolu s ním mezi ty špičkové a vyspělé státy. A ta jeho vize je, vážení a milí přátelé, do roku 2030. Já jsem vám tady už, myslím, že to bylo v předminulém streamu, ukázala rozhovor s Markem Bendou, který nám jasně řekl, že ta koalice je plánována, koalice spolu na 8 let. A
Já jsem vám tady také ukazovala průzkumy veřejného mínění a že se můžeme dočkat toho, že opravdu to bude na 8 let, protože oni jsou připraveni vládnout i v Národní frontě, tak jako se tomu děje v Brně. Model už mají vyzkoušený, ani Cox nezahýbe s touto koalicí všech. Takže to, že tato vláda, která má plná ústa demokracie a teďka má momentálně 2% z fiskálních voličů, nám přestírá vizi na 8 let, tak to je sice šílený sen, ale oni tomu, jejich sen a oni tomu snu, svému snu věří a všechny kroky k tomu směřují, protože v rámci té konference od Petra Fialy zaznělo, kromě toho, že jsme sebevědomí v zahraniční politice, já to vidím teda absolutně jinak, mluvil tam také o našich investicích do vzdělání, tak ty pokud vím, tak se škrtají a pokud vím, tak poslední léta přijímáme pouze v rámci dotací nařízení z Bruselu, jaké máme otevírat obory sociologii, environmentální studii, prostě všechno obory, které naši společnost neposouvají nikam do popředí. A co bylo taky ještě pro mě teda zajímavé a co bych chtěla vysvětlit od Petra Fialy a od jejich těchto návrhů a nápadů, tak to je ten jejich výbor pro strategické investice. Ten by totiž měl být jaksi vyčleněn mimo běžný státní rozpočet, mimo zákon o státním rozpočtu a mít být naplněn prostředky. Já si přemýšlím, kde ty prostředky berou, protože přece není vůbec žádný rozdíl v hospodaření státního rozpočtu naší země proti tomu, jaké máme rozpočty my doma. No prostě pokud chcete investovat, pokud si chcete něco koupit, tak si na to musíte našetřit. A když se podíváme, jak na tom jsme, jak na tom vypadá náš rozpočet, tak prostě toto byla absolutně šílená PR-ová akce a co mě na tom docela pobavilo, já jsem se podívala, že potom, co ta konference skončila, tak najednou vidím, že v interview 24 na České televizi bude Zdeněk Zajíček, šéf hospodářské komory, který tady tuto konferenci organizoval spolu s ostatními. Vlastně jsou těmi hybateli, kteří oslovili tu vládu, protože, jak sám říkal, už se na to nemohli dívat. A šel upravovat noty. A pojďme se podívat, protože u toho projevu Petra Fialy, a já jsem vám tam dala ten krátký úryvek, bylo zajímavé to, jak mluvil o tom, že je potřeba a je důležité spojovat naši společnost, domluvit se, mluví o jakési celospolečenské shodě a dohodě. Tak si pojďme poslechnout, co nám řekne šéf hospodářské komory, velmi významný člen ODS a v podstatě takový nejmenovaný premiér České země. Andreje Babiše na tu akci? Ne, dneska to byla pozvánka a dohoda s premiérem, který si našel čas v tomto programu. A je to předseda vládního výboru pro strategické investice. Proč jste nepozvali Andreje Babiše, když potom apelujete na celou politickou scénu? Protože půjdeme za Andrejem Babišem následně a chystáme se na to a půjdeme tam v této sestavě a chceme Andreje Babiše oslovit. Vy tam půjdete s ním... v jaké sestavě? I s premiérem? Ne, nepůjdeme tam s premiérem. Ale vy je chcete dát dohromady, ale přitom ano, a půjdeme je úplně stejně, nerozdělujeme. Půjdeme tam v této sestavě podnikatelských zaměstnavatelských organizací. Půjdeme tam, předpokládám, že budou u toho přítomní i další zástupci, například předsedkyně poslaneckého klubu a další, třeba pan místopředseda Havlíček, který má... A proč jsme si neušetřili čas a nepozvali jste ho na tu dnešní akci? To byla naše konference, kde my jsme chtěli říkat premiérovi, jak my to vnímáme a děláme to. No... Tak jsme to viděli, jako jo, takže něco hezkého se řekne na pódiu za přítomnosti kamer a světel a něco jiného se dělá v reálu. A ono by se dalo říct, že v podstatě ta společenská shoda, jako ty příkopy, které se tady vykopávají, tak to se vládě daří teda na jedničku, protože nepozvat na toto konferenci a pojďme si říct upřímně, že to dělala hospodářská komora, ne vláda, hospodářská komora a všechny podnikatelské svazy, svaz průmyslu a obchodu a nepozvali tam 35% zástupce 35% strany, nepozvali tam Babiše. Pořád jedeme v tom módu anti-Babiš a my se s nima tamhle někde v zákulisí takhle ve sněmovně jako domluvíme a zase je převálcujeme s tou osmičkou. Ale víte, když jsem říkala o tom, že to vůbec to klima, ty mezilidské vztahy, jak jsou rozbourené, to já opravdu za těch 30 let naší společnosti nepamatuju. Když Petr Fiala mluví o společenské shodě, byla to součást této PR-ové akce, tak jsem si vzpomněla, že teď je to přesně rok,
včera to byl přesně rok, co byla ta první demonstrace, kdy našknul ty lidi nespokojení s touto vládou z toho, že jsou proruští, prokremelští, chtějí naši zemi vrátit zpátky k Rusku. Když byla ta druhá demonstrace, kde už nebylo 100 tisíc, bylo jich třeba 70 tisíc, ale pořád obrovské množství lidí, tak řekl v podstatě, že mu vůbec ani nestojí za to, to komentovat. Tolik ta celospolečenská změna, protože my žijeme s touto vládou, žijeme jejich sen, reflektory, flitry, světla, konference, všichni víme, jak na tom jsme, a pojďme se podívat na ten závěrečný obrázek, u toho mě napadl ten vtípek, kdy říkám, že velký kruhový objezd, protože mě tady přijde opravdu jako docela směšný to, že tady má vizi do roku 2030 a Evropská unie ta jede na 7 letky a my už jsme žili za komunistů v období 5 letek a já si vzpomínám, ano, učitelé rozpoznali můj výtvarný talent a já jsem opravdu nevlastní příčiněním byla nástěkářkou a pamatuju si, tehdy jsme ještě stříhali z tvrdého papíru takový ty písmenka, balili jsme ho do rudého alobalu římskými písmeny, který je zrovna je, ale teďka už to děti nedělají, teďka už na to máme ty PR-ka, agentury, plakáty, sociální sítě, kde to prostě všechno rozjedou, ale v součásti toho projevu, když mluvil o těch strategických investicích, tak samozřejmě mluvil o energetice, ale úplně jako první věc, tam Petr Fiala neustále zmiňuje dopravu. Všichni víme, že ty investice do naší dopravní infrastruktury jsou absolutně nezbytný, bába přímo nutný, už včera bylo dávno pozdě, ale já jsem přemýšlela, proč má ministr dopravy pořád v rámci svého rozpočtu, tam se nedělají žádné škrty, tam naopak se navyšuje, tam člověk by řekl, že může snad tomu Petru Fialovi, když na té konferenci mluvil o tom, že je potřeba, aby jsme cestovali a zkvalitnili i pro nás, pro občany, nejenom pro tu ekonomiku, průmysl a podnikání, tu dopravu, ale i pro nás, aby jsme nemuseli jezdit třeba, já nevím, z Vídně do Berlína, aby se nemuselo jezdit přes Norimberg, to tam přímo říká, aby se mohlo jezdit přes Prahu, no tak já si myslím, že celkem slušně skryl to podstatné. Já si totiž myslím, že všechny ty investice do té naší dopravní infrastruktury jsou válečné investice. Jsou tím, co nám nechtějí říct, když teď už to onen zmiňovaný pátek 1. září jako vešlo ve známost, protože se neodehrávala jenom tato konference, nebylo jenom to interview, které to mělo jaksi všechno znovu pohladit, jak to tedy bylo, když se tam tak hloupě prořekl s tím, proč nepozvali Babiše, což bylo hloupé, ale tak taky byl, zasedal výbor pro obranu a bezpečnost a taky, jako doprovodná věc, zřejmě k tomu výboru pro obranu a bezpečnost, jsem si náhodou zachytila rozhovor našeho velvyslance při NATO, pana Landevského, bylo to pro iDNES v jejich pořadu Rozstřel a to stojí za to. To si pojďme poslechnout. Republika, a to je velmi dobře, by měla být také nějakým nástupním prostorem pro tranzit sil v případě kolektivní obrany přes naše území. Takže my budeme investovat i do své infrastruktury a připravovat se na to, abychom byli nějakým prvním týlem pro nějakou operaci kolektivní obrany a radovali se z toho, že členství v Alianci nám při válce s Ruskem zajistí 100x toho, co bychom byli schopni dát dohromady sami. A to je samozřejmě obrovský úkol. Je dobré, že máme čas ho splnit, ale je smutné a opravdu jako vlastně obdivuhodné, že ten čas nám vykupují Ukrajinci svými vlastními oběťmi v tom konfliktu. Tak vydržme s tou pomocí Ukrajině a zároveň pracujeme na kolektivní obraně. Ale ne jako NATO, ale jako Česká republika. Jako Česká republika, dobrý spojenec v NATO. Rozumím tomu, protože NATO přece armádně nepomáhá Ukrajině, je to tak oficiálně? Ne, Ukrajině ne. Tak, no tak mě ten závěr teda docela ozbrojil. Jako Česká republika. Jako Česká republika, dobrý spojenec NATO, s radostí. No já si mám vybrala ty nejzajímavější pasáže, ale pan Landovský tam na začátku hovořil taky, že už skončila doba 90. let toho přežitku, řekl slovo přežitku, jak fungovala naše členství v NATO, nebo jak jsme tam fungovali my. A on nás v podstatě v tomto rozhovoru připravuje na to, že vstupujeme do války, stáváme se tím týlem. Teď už jsou mi ty investice naprosto jasné, takže tady vůbec nejde o to, aby občan se
mohl bezpečně pohybovat po D1 a nestál 2,5 hodiny v koloně u Brna, ale ty dálnice a ty silnice se budou vystužovat, aby tam projížděly tanky, leopardy, které jsou mnoha tunově jako zátěžově těžší než naše vojenská technika, kterou jsme ovšem samozřejmě odeslali na Ukrajinu, takže prakticky žádnou nemáme. Budou se vystužovat mosty. Myslíte si, že proto, aby jsme se podívali do Cvingru nebo někam za kulturou, památkami po Evropě, že potřebujeme vystužené mosty? Ne. Oni nás tady prostě regulárně připravují na válku a ještě nám ve svém svatém nadšení řekne, že Česká republika, ne, my jsme pouze jenom věrný přítel, součást NATO. Tak s tímhletím teda Česká republika v 90. letech, v roce 99, jako člen, který se bude účastnit války Ameriky s Ruskem, tak s tím jsme se opravdu členy NATO nestali. Proto já jsem teda ruku nehlasovala a měla jsem výhrady už k bombardování Jugoslávie, proto jsem ruku taky nezvedla. Se zvednutým obočím jsem viděla, jak se účastníme všech možných misí a s obranou to teda rozhodně nemělo nic společného. A co je podstatné, abych teď znovu, možná už po dnes máme 17. stream, po 17. zopakovala. Ukrajina není členem NATO. Ukrajina není členem Evropské unie. My s ní nemáme žádné závazky, žádné povinnosti vůči Ukrajině nemáme. A demokratická, slušná demokratická společnost a země se nikdy nevměšuje do cizích válek a cizích konfliktů. Proč to znovu připomínám? Protože já jsem pyšná, že aby bylo jasno, se podařilo to, že udělala tento YouTube kanál, aby bylo jasno, udělalo živý live rozhovor s panem profesorem Jeffrey Sachsem, který to všechno pojmenoval absolutně jasně. Na to vyprovokovalo tuto válku s Ruskem. Ta válka tam probíhá už do roku 2014. Rok a půl nám tady neustále zamlčovali tyto důležité věci. Oznámili nám dramaticky, že jsme vstoupili do války. Ne, oni nás vtáhli do války. Taky jsem vám tady pustila někdy snad třetí, čtvrtý stream zase Roberta Kennedyho, demokratického kandidáta na prezidenta, který říkal to samé, co pan Jeffrey Sachs, který to ještě více prohloubil a umocnil. Nikdy nás nikdo nechtěl napadnout. My jsme byli vtaženi našimi lokaji a slouhy Petrem Fialou a touto vládou do tohoto konfliktu. Já nevím, jak se na to díváte vy, ale já si rozhodně nepřipadám jako proruská a prokremelská. Já jsem prostě člověk, který si válku nepřeje a nikdy jsem si žádného politika nevolila jako válečníka a volila jsem si ho jako diplomata. Taky vám chci říct, že teď jsem si vybavila, ani to tu nemám nikde napsané, jenom na rozhovor Takra Carlsona, které významného známého moderátora, kterého sleduje po světě snad každý, 14 let působil na stanici Fox News a byl propuštěn. Teďka jeho rozhovory, ať už to byl rozhovor s Donaldem Trumpem nebo s Viktorem Orbánem, to jsou 100 milionové zhlédnutí těch jeho rozhovorů, je velice populární a známý, tak promluvil a otevřeně řekl, že byl z Fox News propuštěn, aniž by mu řekli proč, ale že pochopil, že tam panuje tak obrovská nenávist k těm názorům a k tomu, co říká, a že v žádném případě není ani proruský, že nemá žádný vztah k Rusku, nikomu nestraní. Jenom je prostě normální, obyčejný člověk, který si nepřeje válku a tady toto zabíjení. A to, že NATO překročilo všechny červené linie a ta válka je vyprovokovaná, tak to samozřejmě všichni vidíme, ale když jsem mluvila o tom devastaci naší společnosti a nás všech a těch mezilidských vztahů touto válkou a tímto konfliktem, který není náš, tak on se dotýká širokého spektra toho, co je toho součástí tato válka. A teď se chci dotknout zpátky k tomu sportu, protože minulý týden vláda udělila, tuším, že 4 víza fotbalistům kazachstánského klubu, aby hráli z naší Plzní. A mně to přijde úplně neuvěřitelné. Myslím si, že nás to poškozuje v zahraničí a taky to
to, že vystoupení paní Netrebko s Demeškem rad na ukrajinské velvyslanství, který ani velvyslance nemá, protože ani toho nejsou schopni, ale přitom minister zahraničních věcí přijede přednášet na setkání, jednou za rok je setkání v Černickém paláci celého našeho diplomatického sboru všech velvyslanců a tam zase přijede ukrajinský minister zahraničních věcí, který tady nemá ani svého velvyslance, tak tahle ta politika, kterou my to všichni vidíme, nedělá naší společnosti dobře. A zmínila jsem ty sportovce a začnu tenistkama, protože ty byly první, kdy vláda ještě vůbec neměla v pořádku noty, vůbec jak se k tomu zachovat, tak na někoho pošle komando na letiště, ozbrojence vykáže ruské tenistky a přitom se hraje v Liberci zase mužský tenis, ale tam už prověřovala policie a policie vyšťárala, že ten chtěl jako italské občanství, druhý zase nějaké jiné, ten žije tolik let v Itálii, ten tolik. Prostě vymýšleli se zase alibistické úplné nesmysly. Takže Rusové v Liberci mohli hrát, z letiště bylo vykázáno a teďka nastal problém v fotbalu. No jo, ale paní Netrebko a tenisti nemají takové silné a pevné zázemí, a nejsou zatím ty velké peníze. No a já jsem si náhodou našla na České televizi, pátrala jsem po nějakém pořadu, kde by pozvali hosty, kteří by vysvětlili to chování vlády, jak jinak než to je ve státní televizi, takže jsem se podívala na Hyde Park a pojďme si pustit pana Kaderku a řekneme si něco k tenisu. Situace je taková, že v tuto chvíli, podle toho, co je dneska na stole, pokud ten sportovec nebude vyslán Národní federací, nebude tudíž v pozici reprezentanta Ruské federace, případně Běloruska, případně bude jako neutrální sportovec, nebude mít u sebe jakékoliv symboly, státní znak, státní vlajku a nebude se chovat tak, že by to chování vykazovalo rysy podpory režimu a tak dále, by dělala prostě reklamu tomu, co se v tom Rusku odehrává, tak v tuto chvíli bude-li jako profesionální účastník profesionální tury, jako je třeba ATP Tour, WTA a nebo ITF turnaje, tak může hrát. Ale pokud sem někdo přijede jako neutrální profesionální sportovec, jako například mohl hrát Wimbledon, Paříž, Berlín, Hamburg, teď v New Yorku, kdy tam je snad 16 rusek v main draw v hlavní soutěži s deblistkama, tak jako pokud můžete hrát v New Yorku, tak proč za stejných okolností nemůžete hrát v Šumperku třeba, že jo, nebo v Počernicích? No, nemůžete hrát v Šumperku nebo v Horních Počernicích, že jo, to tam. Takže, víte, oni v podstatě jako chtějí být papežtější než papež a tak my budeme nejenom ti jestřábí válečníci, kteří první poslali zbraně, ale my budeme první, kteří prostě princip kolektivní viny to tady pofrší. Dokonce na pan přece není to tak dávno, kdy nám pan prezident řekl, že je potřeba sledovat každého Rusa na našem území, jako i ti, co před Putinem utekli. To bylo taky absolutně neuvěřitelná věc. Jako jo. Takže nicméně pan Kaderka v tom celém rozhovoru, protože ten pořad trval asi hodinu, taky říká, že teď už je to lepší, protože teď už i trošku budou vědět rady, jak budou nakládat s těmi sportovci. Mimochodem vážně nás to poškozuje v zahraničí. Opravdu jako největší fanatiky na světě, protože nikdo se takhle nechová. Jako. Tak tam vystupuje v tom pořadu taky předseda Národní sportovní agentury. A já už přemýšlela delší dobu, kdybych vám tady k této Národní sportovní agentuře chtěla něco říct. Já jsem nesouhlasila už ve chvíli, kdy tu Národní sportovní agenturu zřizoval Andrej Babiš. Tehdy předtím, když se toto stalo, kdy máme jakési ministerstvo sportu, nevzniklo ministerstvo sportu, i když takové úvahy byly taky, ale tato agentura, tak předtím se ty finance na sport byly součástí ministerstva školství. Samozřejmě, že tam se dělí vždycky nějaké věci, ano, viděli jsme soudy s Peltou a tak dále, jako, ale já bych chtěla upozornit na tuhletu agenturu, protože ta je jak Česká televize. Ona má totiž rozpočet 7 miliard korun. Ve chvíli, tato agentura, když ji zřídil Andrej Babiš, tak měla v čele hokejistu brankáře. Máme asi nějakou náš národ, nebo naši politici mají nějakou obsesi na brankáře. To byl tehdy Hnilička, že jo, teďka nám tady ve vzduchu rotuje velký adept na kandidáta do Evropského parlamentu Dominik Hašek, takže nejdřív Hrnička, teďka nám se bavíme o Haškovi, ale ten s tou agenturou zatím nemá nic společného, ale pětikoalice si posadila do čela těch 7 miliard,
pana Ondřeje Šepka, ale to, že tam je nárůst, opět máme snižovat ten počet těch pohlavárů a potentátů úředníků, ne, tam je, tam vzrostl ten počet toho velení proti té Babišové agentuře, asi o další 3 místopředsedy, ale pozor, protože jak já celkem dost si pamatuju tu realitu toho, té politiky a vznikání těchto orgánů, tak tam vznikl dozorčí orgán. Já jsem hledala, schválně se pak někdy podívejte na internet, já jsem ten dozorčí orgán nikde nenašla. Pak jsem někde po, já nevím, 350. kliku, kdy jsem se snažila dopátrat, objevila malý obrázeček, kde zasedá dozorčí rada Národní sportovní agentury. No, tak ta dozorčí rada nově vznikla, tak to za Babiše nebylo. Tak tam sedí jenom poslanci a jenom senátoři. Takže vážení Češi mají rádi sport, sport je populární a když se pak budou přidělovat peníze do sportu, tak je potřeba, aby to měli v palcích, v rukou poslanci a senátoři. Co si, jaký si o tom uděláte obrázek, to samozřejmě nechám na vás, ale mně se to teda, přiznám se, opravdu dost nelíbí, protože víte, pořád mám v sobě tak nějak zadrápnuté to, že od chvíle, co se toto děje sportovcům, teďka jsou to ruští sportovci, tak já pořád musím myslet na to, co dělali nám, československým sportovcům, a říkám československým sportovcům, co nám dělali komunisti. Nikdo z mainstreamu neudělal rozhovor s nikým, kdo nemohl na olympiádu, kdo se nemohl zúčastnit nějakého sportovního utkání. Protože pro komunisty byl sport takový vývěsný štít, vlajková loď. Já jsem netušila, že 30 let po revoluci se dočkám toho, že tato vláda pětikoalice Petra Fialy si udělala zase politikum, toto je Národní politická sportovní agentura, to, co z toho udělali, protože tento pan Ondřej Šebek v tom pořadu Hyde Park, můžete si to najít, tak ten tam přímo mluví o politickém rozhodnutí, jednání s vládou, kdo ano a kdo ne, ale vrátím se k těm fotbalistům, protože to je na tom, tam je to pokrytectví, ten alibismus, tak ten je tam snad úplně nejvíc vidět, takže vlastně oni v podstatě ti Rusové, kteří hrají za ten kazachstánský klub, tak oni jsou jejich majetkem, oni v podstatě nejsou Rusové, oni jsou majetek toho kazachstánského klubu. Naše vláda kvůli tomu jednomyslně schválila, teda dala jim dokonce víza, oni neměli víza, takže dostali víza. No ale co zatím je? No zatím je jenom strach. Petr Fiala si prostě kleknul před mocnými, kleknul si před těmi, co mají peníze, dostal strach spolu s celou vládou, protože nešlo jenom o Plzeň, ale i Sparta, i Slavie by nemuseli být puštěni na evropské poháry. No, tak jako, víte co, to není dvojí metr, jako, a to už ani není dvojí kilometr, jako, kdo to chce vidět, tak to musí vidět. A je to směšný, a je to trapný, a já se za to stydím, jako, protože nemyslíte si, že o tom nebudou vědět ve světě? Nemyslíte si o tom, že nebudou vidět, jak máme směšnou vládu, jak se chová jako světovou operní pěstkyni, která nesmí sama ani vůbec do Ruska. Prezident vyzývá bývalý špion ke sledování Rusu. Nikdo ve světě tady tohle to nedělá. I ten tenis se všude hraje, i všechny operní scény prostě jsou otevřeny. Nic takového se nedělá. Opravdu jsme papežtější než papež. A když mluvím o tom, že to nezasahuje jenom ten sport, tak ježiš, ale teď jsem si ještě vzpomněla. Ano, pro dokreslení vám chci ukázat ještě úplně nádhernou ukázku pokrytectví, když už jsem se chtěla odpoutat od toho fotbalu, protože mě to vážně hrozně štve, tak vám ukážu, jak Petr Fiala miluje fotbal. Jenom obecně fotbal mám opravdu rád z mnoha důvodů a mám ho rád od dětství. A ta hra mě baví a svým způsobem fascinuje jako z mnoha důvodů. Je to zábava, je to strategie, má to i nějaký společensko-politický rozměr. Skutečně jako fotbal je něco, co, a u čeho teda odpočívám, když mám možnost se na fotbal dívat. Já mám fotbal rád obecně. Víme, kdo fotbal dlouhodobě sledujeme, že můžete nakoupit skvělé hráče, koupit dobrého trenéra, pořád to prostě nemusí vyjít. Tohle všechno nestačí. Nakoupit dobrého hráče, nakoupit dobrého trenéra, můžete si taky nakoupit dobrého premiéra, můžete si nakoupit dobrého Rakušana, Černochovou, Piráta, Bartoše, protože jsou zatím velký peníze, tak si to prostě
prostě nakoupíte. Já nevím, proč mi napadlo, já vždycky, když vidím něco trapného, z čeho je mi fakt, jako, že se stydíte před tou obrazovkou. Jako já. A tohleto, já se vám omlouvám, jestli jsem vás otrávila, protože mi píšete, že už se na něho fakt nemůžete dívat. Jako já. Já vždycky vzpomenu, v 70. letech byl takový velice populární kabaret NDR a jmenoval se to Ein Kessel Buntes. A moji rodiče to vždycky vypínali. Vždycky říkali, nebože, to je tak strašně trapný. Vypínala se u nás televize, protože se na tu trapnost nedala dívat. Tak toto byl Ein Kessel fotbal. Kotel zábavy Petra Fialy. Ale ještě jedna věc, která se dotýká také velké části naší veřejnosti, která souvisí s válkou a která se samozřejmě dotýká nás, protože Petr Fiala navštívil minulý rok s velkou slávou papeže. Hodně jsme o tom četli. A pojďme se podívat na obrázek. Papež František totiž promluvil k mládeži, které probíhalo, katolické mládeži, probíhalo v Lisabonu, ale on virtuálně přes internet promluvil i ke katolické mládeži v Petrohradu. A papežová zrada, toto je Kyjevský Post, kyjevské noviny, papežová zrada Ukrajince završila jeho Ukrajinců, papežova zrada Ukrajinců završila jeho diskreditaci. Tak jestliže nám chodí do Černického paláce přednášet minister zahraničních věcí Ukrajiny, jestliže to, kdo u nás bude zpívat nebo ne, chodíme se škemrat, doptávat na ukrajinské velvyslanectví Ukrajinců, neměli bychom se náhodou zeptat, že kdyby náhodou chtěl papež promluvit k české katolické mládeži, jestli náhodou není na blacklistu? Mně to přijde opravdu neuvěřitelný tady tohleto. Notabene, já ještě chci vzpomenout, nebo musím to říct, jako já jsem nechápala od toho 24. února minulý rok, jak najednou se z Ukrajiny stali naši největší přátelé. Pro nás, to jsou všichni, Petr Fiala je můj ročník, vždycky Ukrajinci, Rusové, posověti, to prostě pro nás byl nezapomenutelný spojený s okupací. Já jsem nechápala, kdy najednou se bere ten fanatismus, že my milujeme Ukrajince, nám se líbí, že všude slyšíme ruštinu, on nemluví ukrajinsky, všude slyšíme ruštinu, nápisy v azbuce a tak dále, že už je to zase zpátky a my jsme to takhle vítali. A teď jsme se dostali do té situace, kdy prostě milujeme Ukrajinu až tak, že se dostaneme do kolize s papežem. Pojďme se podívat, já jsem našla ještě obrázky z té návštěvy Petra Fialy u papeže ve Vatikánu. Ano, tady je ten první obrázek, byl tam se svou paní a víte, jaký jsme dali dar? Už tehdy, to snad ta návštěva, tuším, ano, ukrajinskou vyšívanku. Chápete to? Chápete to, že premiér české země 2 měsíce, nebo kdy to bylo po vypuknutí toho konfliktu, jede dát ukrajinský národní dárek za Českou republiku papeži? Já bych ještě se podívala, na tu delegaci, která tam byla. Ano, vidíte, Marka Bendu, veledové šéfka protokolu, Bára Loudová, jeho paní, no, Marian Jurečka, jak jinak samozřejmě z Lidovců nikdy nikdo nechyběl návštěvě papeže. Ale co pro mě bylo zajímavé, Tomáš Pojar. Tomáš Pojar, už jsem ho tady zmínila několikrát, tak Tomáš Pojar je ten vládní zmocněnec pro naši bezpečnost a pokud já vím, tak Tomáš Pojar se velice často vyskytuje v komunikaci ve Wikileaks jako hlavní spojenec, jeho jméno je nejčastěji zaznívá ve Wikileaks při komunikaci naší republiky spolu se Spojenými státy americkými. A já když jsem viděla teď velice populární obrázek, který probíhá po všech sociálních sítích, kdy Petr Fiala stojí nad krabicí nábojů, tak jsem objevila obrázek, kde opět Tomáš Pojar, nejdřív u papeže, který by si přál mír a snaží se proto něco dělat, mluví o tom, tak Petr Fiala, náš premiér, se prohrabuje náboji a vedle něho opět Tomáš Pojar, který by řekla, že by je takovou asi nejvíc aktivní a agilní spojkou vlastně
té války u nás spolu se Spojenými státy americkými. Taky když jsem viděla cokoliv, co se jednalo o kolem lithia, vždy tam byl Tomáš Pada. Já to dávám jenom jako upozornění. Já mám nějakou intuici. To za ty roky poznáte, když vidíte, kdo s kým mluví. Ať už je to ve sněmovních hlavicích, nebo když je vidíte spolu na těchto obrázcích. Myslím si, že jsme v situaci, kdy jsme si přestali rozhodovat sami o tom, co se v naší zemi děje. My si někoho volíme, ale v podstatě ty lidi jsou jenom jakési fíkové listy a rozhoduje za nimi někdo absolutně jiný. A teď se chci dostat od této kapitoly k panu prezidentovi. A jak jsem řekla, ta aurela od té inaugurace už spadla, teď už vidíme jeho konkrétní činy. A když probíhala ta kampaň, tak předvolební kampaň, tak mě vcelku docela překvapovalo, že se nehovoří o tom, že ta role není pouze reprezentativní, ale že ta role je důležitá prezidenta. Prezident nejenom, že volí předsedu České, nebo respektive jmenuje šéfa České národní banky a bankovní radu, ale také jmenuje ústavní soudce. To jaký poradcové a kdo a jak doporučil jména panu prezidentovi, toho jsme byli svědky v kauze případu pana Fremra. Teď se objevuje, že už jmenovaný šéf ústavního soudu pan Baxa v roce 85 taky soudil 17-letýho kluka emigranta. Takže my vidíme, že ty kroky pan prezident prostě není politik. On nerozhoduje, mu někdo radí. A celá naše společnost té volební kampani v tom obrovském takovém tom pozlátku, tom PR, marketingu a všecko, byť jsme slyšeli o jeho minulosti, tak ta veřejnost to přijímala, protože jeho volba byla volba jakéhosi konstruktu proti něčemu. No samozřejmě proti Andreji Babišovi, něco podobného teďka vidíme na Slovensku. Takže ta vlna se zvedla, prostě byla to volba proti něčemu. A volba proti něčemu je prostě vždycky špatně. Jako hlavní takovou omluvenkou, kterou generál Pavel dostal u veřejnosti, jakýsi pardon za to, že to byl v podstatě ne součást komunistického režimu, ale přímo spolutvůrce, nebo respektive jedna z živých součástí toho režimu, on byl předseda ZOKSČ, on byl rozvědčík, jako on měl své krycí jméno. A aby toto vše bylo omluveno, aby to česká veřejnost, která snad ještě nějakou paměť má, aby to zkousla, tak vždy zaznívalo, vždyť on si to přece odpracoval v NATO. A já jsem si poslechla velice dobrý rozhovor Ladislava Jakla, který pracuje v institutu Václava Klause na XTV televizi. Byl to rozhovor s Lubošem Xaverem Veselým a pojďme si ho pustit. Najednou se říká, no tak odčiněno, přece odčiněno, tak když byl v těch strukturách, je fakt, že v těch strukturách byly 10 000, 100 000 nacistů po druhé světové válce. No proč? To byly bezvadní kádrové. Měli totiž dvě vlastnosti. Za prvé poslušnost a za druhé máslo na hlavě. No to je ideální materiál. A proto jich 10 000 a 100 000 skončilo ve Spojených státech a mnoho z nich v mocenských strukturách, včetně nejvyššího velení NATO. A to znamená, že představa, že je něco odčiněno tím, že někdo je v takovýchto strukturách, no tím neodčiní nic, tím zase jenom poslouchá někoho dalšího. A až sem přijdou Číňani, tak nevím, jestli třeba ten dotyčný nebude mít šikmé oči a nezačne jíst rýži úlkama. Já si myslím, že se některé věci hájit nedají, že žijeme v nějaké společnosti, ve které existuje minimální shoda na nějakých pravidlech společenských, etických, vzájemného kontaktu. A i když jsou pro někoho pružnější, pro někoho méně, tak existuje nějaká většinová obecná shoda.
A nedá se tudíž říct, že se může všechno a že je odpuštěno všechno a že je prominutelné všechno. To určitě ne, ale jenom se pozastavu nad tím, jak někdo, kdo včera se byl v prsa a co pro něj bylo včera absolutně nepřijatelného a představa, že by jako krvácel za předsedu základní organizace KSČ na generálním štábu, to by asi se s někým prál. A najednou, když se mu to dá do toho správného politického kontextu, tak najednou je schopen něco takového hájit. No. Ještě než půjdu dál, tak bych vám chtěla říct, že jsem po tom, co jsem si poslechla celý ten rozhovor, jsem napsala mail a poprosila jsem Ladislava Jakla o rozhovor pro příští stream. A on souhlasil. My se samozřejmě známe velice dlouho, už snad od roku 98, a moje názory s ním konvenují. A mě tady to, co řekl v tomto rozhovoru, vybídl k takovému vážnému, opravdu vážnému zamyšlení, že když už jsme měli v té kampani, prezidentské kampani, ty historiky, kteří Petra Blažka, který měl tu odvahu zveřejnit tu rozvědčickou minulost pana prezidenta, tak kde byli další vojenští historikové, váleční historikové, kde byli všichni, kteří museli vědět o tom, co se dělo po druhé světové válce, kam zmizeli všichni ti nacističtí pohlaváři, kde sloužili, protože byli dobře vycvičeni a byli všeho schopni, prostě jenom se změnil velitel. Já vždycky tomu říkám, že to je otázka charakteru, mantinelu, a jak tady správně říká Ladislav Jakl, tak prostě když přijdou Číňani, tak oni si prostě třeba udělají šikmý oči a začnou jíst rýži hulkama. Takže přijde vám v pořádku, že toto je ta náprava? Ne, naopak, já si myslím, že je to další diskvalifikační moment. Já to samozřejmě už vůbec nezměním, ale proč o tom mluvím? Já o tom mluvím proto, protože pokud nebudeme vést naše děti, naše studenty na školách ke kritickému myšlení, tak to s náma nebude vypadat vůbec dobře. Pokud nebudou mít informace, a od čeho máme školy, akademickou půdu, aby tyto informace se svými kantory, se svými hosty probírali, tak to s námi nedopadne dobře. A teďka narážím na to, co jsem tady uváděla minulý týden. Já jsem vám ukázala, že jsem se účastnila přednášky pana prezidenta Klause na Univerzitě Palackého. Ukázala jsem vám tweet jednoho politologa, jak velice hrubým způsobem vyjadřoval své názory na významného člověka, který na rozdíl od něj má doktoráty z univerzit po celém světě. Zná se osobně velmi dobře s Henry Kissingerem. A říkám si, no od něho, od pana politologa Šaradina, mimochodem včera byl zase v partii, nemůžu čekat, že by katedra politologie pozvala pana prezidenta na přednášku. A ač má jiný názor, než ti to vyučující na té univerzitě, tak by aspoň probíhala diskuze. Ti studenti by se mohli učit, co to je kritické myšlení, jít do střetu a bavit se. Ale to se nestalo. Ale víte, co se stalo? No, z této naší katedry Univerzity Palackého doputoval politolog pan Lebeda na Pražský hrad panu prezidentu Pavlovi a stal se šéfem politického odboru. Já když jsem si to dneska přečetla, jinak doporučuji, čtěte Echo 24, začala jsem ho číst, jsou tam zajímavé články, tak jsem si přečetla, že v podstatě jedním z jakýchsi velkých hráčů šéf politického odboru a pan prezident je nepolitik. No tak pan Lebeda, který je sice expert na volební systémy, určitě stál u toho rozhodnutí podepsat či nepodepsat, o ten jeden den to zdržet a udělat nám sekeru v rozpočtu 4 miliardy korun. Neuvěřitelné. Takže jsem napsala takový docela drzej tweet dneska na sociální sítě, kdy jsem se ptala Česká republika, Česko v rukou politologů, jeden premiérem, druhý šéf politického odboru, nepolitika,
prezidenta. Víte, když jsem říkala, že ta Aurelo padá, tak já jsem to myslela tak, že teď už budeme vidět ty praktické kroky. A já si myslím, že neexistuje nikdo, kdo to kritické myšlení z nás má, aby přemýšlel o tom, nebo myslel si, že pan prezident Pavel ta politická rozhodnutí dělá sám. On jich není schopen, on nikdy v politice nebyl, on politiku nezná. On je generál, on je voják. Ale aby se nechal zaplést do takovýchto kliček svých poradců, kdy připraví české děti, no dobře, bože, tak já vám to řeknu, no tak je 1. září bylo v pátek a dneska máme první školní den. Za ty 4 miliardy toho podpisu, nepodpisu u těch předčasných důchodů jsme mohli postavit 4 velké krásné školy. Vidíte, to bylo taky součástí té křižovatky, té vize a restartu České republiky, Petra Fialy v ten pátek a bum, 4 miliardy, ten kapric, aby pan prezident vykládal, že měl na to pouze 7 dní, no tak já být na jeho místě, tak pozvu vládu a všechny seřvou, že už se to stalo teda párkrát a že to je naposledy a příště už to tolerovat nebudu. Ale vždycky taková rozhodnutí musí dělat s tím vědomím, že ví, v jaké situaci jsou naše finance. A nemůže jenom tak s lehkostí, budu mít populárnější, a nic z něho totiž tady nejde, připravit Českou republiku třeba o 4 nové školy. Já to říkám takhle natvrdo a je to. A říkám to se znalostí věci, protože když jsem se v roce 98 stala poslankyní, tak vím, byl za mnou pan starosta Grézle. Já jsem vám říkala, že já jsem z Litovelska a ten pivovar je můj rodný domácí, ten litovelský pivovar, ale vím, že tam byla škola v tristním stavu a sliboval jim tam pomoc už kdysi ministr školství Ivan Pilip ještě v Klausové vládě a oni mi to přišli říct. Já jsem se tehdy spojila s panem Eduardem Janotou, na kterou všichni rádi vzpomínáme a jenom díky němu se mi podařilo získat prvních 10 milionů. Ano, v roce 98 směšných 10 milionů, aby se začalo. Ta škola měla stát 250 milionů, nakonec toho pan Vlček, potom posléze sociálně demokratický předseda sněmovny, udělal bombastickou školu za 700 milionů. Nevím, co zatím bylo, ale já jsem byla ráda, že tam ta škola je. Myslím si, že to bylo nehospodárné, protože tam i bazén a to ta škola nepotřebovala. Ale tady je jenom tak s lehkostí, jenom tak, že se kluci jakoby přetahují, kdo bude mít lepší body, kdo bude mít lepší PR. Tady padá ta Aurelo a to všechno kolem pana prezidenta, protože za prvé tomu nerozumí, za prvé budou vždycky raději ti, kteří třeba zrovna budou chtít něco po vládě Petra Fialy, no tak podívejte se, jako jestli nesplníte tohleto, tak se vám pan prezident prostě postaví na zadní a my víme, kdo je pobočník. Pan Petr Kolář, jako dělá ještě pro ty Američany nebo nedělá? Já to nevím, ale já si, víte co, řeknu, mám teďka takovou možná kacířskou myšlenku, ale já si myslím, že těch 5 let s panem prezidentem, tato vláda to vůbec nebude mít jednoduchý. To jestliže ano, oni si ho vybrali, oni si ho podpořili, ale protože pan prezident nedělá ty rozhodnutí sám, tak tam bude daleko míň férová válka, protože ty války, které vedl Miloš Zeman se Sobotkou nebo je vedl s Babišem, tak ty byly jeho autentický. Tady nebudete vědět, kdo tahá za ty nitky. A na to jsem vás chtěla upozornit, protože já nechápu vůbec, jak můžou, že ani ta vláda, že se nerozčilili, že prostě jenom na to poukázali, ale prostě 4 miliardy je přece strašně moc peněz. Když si představíte nejenom školy, ale prostě cokoliv, jako já vím, že oni si nesnížili platy, oni prostě vůbec nikdo z nich, oni si prostě jenom tančí, oni nepociťují ty situaci těch lidí. Mě bylo úplně jedno, že si ani nespočítali, kolik dětí šlo na střední školy na jaře a nebyly místa. Pak tady jsme viděli rodiče, kteří zháněli internáty někde v Jihlavě a přitom byli ze středních Čech nebo z Prahy, když chtěli tu školu, kterou chtěli. Tak prostě mě to prostě přijde naprosto nehorázné a ostudné. No, ale když jsem mluvila o tom, jak nám vlastně byl tento konstrukt vlastně předložen a o těch PR agenturách, tak já jsem
sleduji situaci na Slovensku a tam jsem mluvila dlouho v tom svém minulém streamu, kdy jsem vám ukazovala, jak to tam vypadá. Tam se situace vyostřuje, protože jsem si všimla a já už se na to opravdu nedívám. Já jsem poslouchá jenom z dálky, protože já už se na Noru Friedrichovou opravdu nedívám a nemůžu. Tak jsem viděla, že tam udělali šílenou dehonestační reportáž zase na Roberta Fica. A Robert Fico v podstatě dneska je takový jakoby Babiš u nás a paní Čaputová v tom doslušně teda jako bruslí a už, protože v podstatě její mandát, ona se vzdává toho svého mandátu, tak už je v předpřípravě, jak jsem zaznamenala, výběr nového kandidáta. Myslíte si, že si toho kandidáta vybírají Slováci, občané, veřejnost? Ne. Už je jí připravená. Já jsem objevila takové krátké video, ono je možná trošku znevažující či nadsázká humor, ale ono už se tomu někdy jinak pojmenovat nedá, takže pojďme se na to podívat. Mattel představila svojho nového Kena. Je ním Ivan Korčok, který bude nasadený do budúcoročnej prezidentské kampaně. Že si nepamätáte, ako vyzerá? Žiadny strach. Odteraz ho budete vidieť všade. Úplne všade. Úplně všade. My jsme taky našeho generála viděli úplně všade. Já jsem ho viděla na loďkách, já jsem ho viděla na hřišti, já jsem ho viděla na bungee jumpingu. Jako a tady teďka už mají Ivana Korčoka, ale já jsem se podívala, kdo to je pan Ivan Korčok. No tak samozřejmě linka je zase pořád stejná. Pan Ivan Korčok byl americký, byl velvyslanec Slovenska v Americe a potom si ho stáhl pan Matovič do své vlády jako ministra zahraničních věcí. Ale víte, co mi na tom přijde? A já mám ty intuice svoje. On se vůbec neangažoval, když na Slovensku, a to byl minister zahraničních věcí, probíhala ta společenská velká diskuze, velice rozbouřená diskuze na téma smlouvy DCA. Tak on se v ní neangažoval. No, proč asi? No, protože potřebuje i ty hlasy těch, kteří tady stáli na náměstí a v ulicích a skandovali, že si tu smlouvu prostě nepřejí a paní prezidentka Čaputová to prostě protlačila. Takže už dopředu věděl, že patří mezi ty adepty, ono jich bude určitě víc, jako, ale je to opět korporácia Mattel, máme nového Kena, uvidíte ho všade. Samozřejmě, no taky nějaké jakoby zkušenosti má, ale už je tady ta předpříprava a o čem to, pane Bože, všechno je. Tak je to o tom vytvoření toho valu, zase toho jakéhosi východního trojmoří, o kterém už mluvil kdysi Václav Havel, Pobaltí, Polsko, Česko. To, že se nás snaží neustále natlačit k Pobaltí, o tom jsem vám už říkala a dnes to velice nelíbě, protože my jsme, Česká republika je ve středu Evropy, my jsme součást V4, kterou se snaží rozbourat. My bychom měli udržovat dobré vztahy s Maďarskem, s Rakouskem. No a proč se nás snaží tak odstřihnout? No protože Maďaři i Rakušáci mají zdravý rozum v hlavě, nejsou papežtější než papež, ale hlavně jejich vlády a jejich představitelé chodí i mezi lidi na ten chodník, chodí i mezi řadové občany. Protože víte, já jsem viděla jedno takové krátké video včera náhodou, zase to byla Mimi Šramová, jak jsem vás na ně upozornila, sledujte její rozhovory, moc se mi líbí. Tak dělala rozhovor s utahaným Robertem Ficem a já nechci provádět autocenzuru, ale pořád vám říkám, že já nejsem levicově naladěný volič a politik. Jako v žádném případě ne, ale dokážu se vcítit do politika, který dnes a denně 12 hodin chodí mezi lidma. Fakticky chodí potom po chodníku a stýká se s těma lidma. Byl tam s ním velice zajímavý rozhovor, jak je prostě utahaný, jak se nedostanou do mainstreamu. A víte, co on tam řekl? To se mi líbilo. On tam říkal, prosím vás, jako já jsem si všiml, ale mi to říkají na těch setkáních, už opravdu sledují mainstream, jako opravdu sledují tu alternativu a pochválili je a já si myslím, že u nás začíná být ta situace velice, velice obdobná. A když jsem viděla toho utáhaného Fica, jak tam seděl a pak ještě
přijel a večer dělal tiskovku, přijel z Velkého Krtiše, protože paní prezidentka Čaputová schválila, že se můžou udělovat povolení k pobytu imigrantům, či dostanou, nevím, není to povolení k pobytu, ale je to jakási legalizace těch imigrantů, těch Syřanů. Oni jich teďka mají 700 v nějakém hangáru ve Velké Krtiši. Jako jo. Tak jsem si říkala, ježiš, jenom ať něco takového nepotká nás. A na tom Ficovi bylo vidět, že je neděla večer a že je utáhnej a pořád je s těma lidma. Já jsem ani v té volební kampani před těma volbama, patříme na západ a antibabiš, já jsem neviděla ty politiky, neviděla jsem nikde Petra Fialu, viděla jsem jednou v Olomouci Vítka Rakušana, stál na rohu druhé polikliniky, to je kousek od mýho domu a kolem něho val, jeho stanistů, takhle 10, tam nebyla ani noha. Tak jako jsem teď viděla Progresivné Slovensko, v Košici dělali velkou kampaň teď před volbami na celoslováka, budou mít, jsou na tom rozpočtově, jsou na tom tragicky, tak jako my, ale oni dělají bombastickou Progresivné Slovensko, bombastickou kampaň celoslovák, stáli v Košicích před na hlavním nádražím, tam nebyla ani noha. To jsou prostě lidi, kteří nejsou s těma lidma. Nechodí s těma lidmi, já si nedovedu představit, Petr Fiala vám vykládá, že jak má hrozně rád fotbal, jak je to bezva hra, jak si u toho odpočíná, ale nejde mezi ty lidi do toho kotla, on si tam sedne někde na tribunu, nejde mezi ty lidi do té hospody, protože by nemohl, protože ten člověk se prostě neodráží od těch lidí dole. Já si pamatuju tu kampaň v roce 98, kdy měla ODS 6% a vytáhli jsme to skoro na 28. My jsme byli denně 12 hodin denně s lidmi a někdy to byly velice nepříjemné situace, které jsme zažívali a já jsem byla sama ženská na ulici. A byli vás třeba člověk napadnul, začal do vás trkat nebo tak, ale prostě měli jsme tu chuť, tu sílu bavit se s tou veřejností a s těma lidma, tak jak to teďka dělá Fico a brání se tomu, mainstream ho očernuje, Nora Fridrichová, to bylo něco absolutně šíleného a sledujte to, protože oni jsou opravdu, tak jak jsem to řekla minule, oni jsou kousek před náma. Vyčerpala jsem toto téma, vidím, že uplynula hodina, abych si s váma povídala i díl, ale nevím, jestli jsem vás nenudila, ale co bych chtěla říct, já jsem měla velkou radost, protože jsme se s Láďou Jeklem neviděli dlouho a já mám velkou radost, že kývil na ten rozhovor, protože opravdu, my jsme spolu měli spoustu zajímavých situací v politice, ať to byla třeba jedna z prvních ideových konferencí, kde já jsem přišla se svým návrhem, kdy jsme to probírali, kdy jsme probírali jednotlivé situace a já jsem, když vidím, v jakém stavu je naše země, jakou máme vládu, tak jsem začala pátrat po těch kořenech, po té hloubce toho problému, který tady vznikl dnes. A říkám mu, psala jsem mu, já jsem přece do politiky vstoupila ve chvíli, kdy jsem viděla jako malý drobný živnostník, jako malý galerista, který měl 6-7 let otevřenou svoji malou galerii a když padla vláda Václava Klause, já jsem dostala strach, že se zase vrátí komunisti, že se zase vrátí prostě všecko státky. A tehdy jsem vstoupila do politiky, nevěděla jsem o politici vůbec nic, tehdy mě to až tolik zase nezajímalo. A právě protože jsme se potkali v tom takovém jakémsi zlomovém období, tak jsem ho poprosila, jestli bychom mohli spolu udělat takovou reminiscenci na to, proč jsme dnes tam, kde jsme, jak to bylo tehdy. Ale pozor, já se budu Ladislava Jakla ptát také aktuálně a budu se ho ptát na velkou radu rozhlasové a televizní vysílání, protože si myslím, že mediální scéna, jak už jsem řekla, hodně lidí začíná sledovat alternativu, opouští mainstream, jak na to bude reagovat velká rada, vše aktuální o tomto státním orgánu. Budu se na vás těšit a předpokládám, že Láďa Jakl se mnou. Děkuji vám za pozornost.